Ahoj, děti, jsme na straně 45 a pustíme se do druhého cvičení, u kterého opět zadání přečteme společně. Rozepiš příklady a vypočíte je. Tentokrát budeme rozepisovat příklady, kde opakovaně budeme přičítat které číslo. Ano, pětku. Tak jdeme na to znázornění vždy sloupeček, ve kterém je pět krychliček. Když máme jeden takový sloupeček, máme pět krychliček. Ale když už máme dva, dvakrát přičteme pětku, pět plus pět rovná se deset. A přidáváme po pěti, třikrát sečtená pětka, patnáct čtyřikrát. Říkejte. Ano, 20. To byla rychlost, děkuji. Po páté přičtená pětka. 25. Pět. Po šesté. 30. Po sedmé. Sedmkrát přičtená pětka. 35. A ještě 8x40, 9 krát přičtená pětka, 45, a po desáté 50. Takže nám vznikla taková řada. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Zase nebude od věci, abyste si ji zapamatovali. No a my se ještě připravíme na cvičení, takže nejdříve tady na tu levou část. Spočítejte, kolik je tady sloupečků po pěti krychličkách. Tak, já myslím, že 10. A to by mohlo být tady to nejdelší. Je to tak. No a 10 krát přičtená 5 rovná se 50. Pozor. Kolikrát to bylo? Stihli jste to? Tak, kdo to stihnul? 8krát, ano. Takže 8krát 5 x 40. Tohle je jednoduché. Třikrát a výsledek 15. Tak fajn. Tak na tomhle tom asi nic není na tom prvním sloupečku a i hned se připravíme na ten druhý. Tam máme jenom zapsáno, kolikrát máme tu pětku přičíst. Tak 9 x 5, kde pak to je rozepsáno, že by tady, jo, No, a výsledek? Mm, 45. Tak tohle je lehké. Výsledek? 10. A, trošku těžší, 7x5. Bych řekl tady, že jo. Mm. A když jste 7 krát přičetli pětku, nemusíte to hned vědět. Můžete si pomoct. 5, 10, 15, 20, 25, 30 a. 35. Výborně. Tak, jste připraveni na oba sloupečky? Prosím, přerušte video a samostatně vyřešte. Nebojte, řešení přijde. Děkuji. Slibované řešení. Tak, jdeme na to. 4 x přičtená pětka. 20. 6 x... 5, 30, 5 plus 5, čili 2 x 5, přičtený 10, 3 krát 15, 7 x, to jsme si říkali společně, 35, a tady opět 10, opět 30 a 5 x 5, 25, to se dokonce i rýmuje. Tak fajn, takže jsme se seznámili s opakovaným sčítáním pětky.